After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that son of a bitch, Jim. Чувствую тебя, поздравляю. Уверен, на стоит пиздерсы за серия Call of War с потом Gunslinger. В минулом дело мы сыграли такой ужасный эпический собой на танку, либо упростред танку, либо подел танку. А забили мы Jesseho Jamesa, либо так някак се пресно именовало. А дали мы ему честný zabití. Byli jsme prostě první a nevytáhli jsme Colt dřív než on. Teďko máme jít najít přes nepřátelské území a najít Jima. A ne, nemám ani nejmenší tušení, kde je Jim. A ano, vím, že to říkal. Těsně vedle. Jo, takhle, ono jich je tady víc. Jich tam bylo víc. There was all sorts of renegades roaming the landscape back then. Teď je poprvé, kdy jsem rád, že mám tu pušku. Tamhle nahoře. Já musím dávat jenom dobrý ty, že jo, zabití, protože já se to pak dostávám mnohem víc vodu. Vodu. Bodu. Protože, no to je jedno. To chápete, že jo. Čím... Hele, tady někdo. OK. Tak to jsem tady úplně pochopil. Tak, tady za šutrem. Šutr, ten mu byl úplně souzený, ten šutr. Úplně jsem uviděl šutr a říkám. Výborně, tady zatím bude nějak. Tak. On je dobrý jim takhle dávat headshoty. Za prvé za to dostanete víc vodu. Ježišemaria, on tady už... To jsem si nepředstavoval. To je to, že tady trotlem s těma headshotama. No nic, zkusíme to jinak. Tady je chlapek za šutrem. Tak. Tady jeden. Tady druhý. Tady do Pernus. Teď jsem mu střelil do Pernus. Ještě někdo ne. Výborně. Tak další pánové náhlední, prosím. Zase barevný svět. To nějaký kemp, nebo... Fajn. Tady bude krokodil určitě, ne? V tom, jak ve Far Cry. Vemství. Kdo to je? Americká... Taková ta, jak se říká, civilní válka. Ammunition. Co to bylo tady? Jo. Tak to jo, ale v tom případě já si teďko ještě nechám to... Tady už jsme jednou v té hře byli, ne? Ale to se mi nějak, myslím, zdálo, nebo něco v tomhle smyslu. Ne jako mě samozřejmě v té, jako normálně, že by se mi to zdálo, ale... Jako v té hře, že to byla nějaká jakože... animace, že to byl jenom jako sen. Ale nejsem si jistý. No vidíte, nový level. V minulém díle jsem dostal taky nový level. No, fajn. Hele, kde jsou? Tak tady... Tady... A tamhle. Jo. Long headshot. No, long shot a headshot, jo. Long headshot, jo. To dává smysl. Tam jeden cápek. O, oh, ježišmarja. To jsou trošičku jako... Roznožený tady os nějak. Rychle se tady množí, to je špatně. Tady má nějaký množící stroj, ne? Ne, já tady mám taky množící, tedy já tady mám an množící stroje. Jo, takhle, no jasně, máme infinite zpomalený čas. Pa, shock infinite. Long headshot runner. Schválně, jak velký kombo budeme mít. Já nechci o to kombo přijít, schválně, ono nám to potom dá mnohem víc. Ne, dobře. Ne! Kombo! Dobře. Mr. Graves, are you all right?
Co je tohle sto? Reload rate. Dobře, nejsem si přesně jistý, co to znamená, ale dostali jsme k tomu ještě tohle sto. Legendary weapon unlocked. Fajn. Aha, dobře. Udělali jsme tady takový kompromis, že máme jakoby něco mezi brokovnicí a puškou. Máme se dostat zase máme najít Jima. A nemůžu sprintovat, proč? To je jako normální, jo? Dobře, fajn. Won't you spare me over to another year? What is this that I can see with eyes cold hands talking over me? Well, I am dead. None can excel. I open the door to heaven or hell. Oh death, won't you spare me over till another year? Jsem skvělý zpěvák. Oh death, won't you spare me over till another year? Aha. So are you gonna answer the question? Já se tady schovám za ten balvan, ale rychle. Reed was indeed that son bitch's surname. That's right, Ben. A despicable character. I remember him laughing like a hyena. Trošku se v tom ztrácím, teďka bych se přiznal. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing. Kašlu na let's play, nebudu zpěvák. Frank James! Jdeme na Franka. Hele, už můžu zpěvnit. I finally did track those outlaws down. They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any poor soul who came anywhere close. Jo takhle. Oni jsou, tohle to jsou snajpeři už. Oni mají ty už. Oni mají, teď to tam říkal, scope je dalekohled, nebo jako taková ta blbost na zaměřování u snajperů. Tomuhle by se dalo říkat snajpeři, myslím. Ale nejsem si jistý, kde jsou. Já jsem měl najít, ale... Franka, ne? Ne? Teda, já jsem měl najít Jima, ne Franka? Frank je nějaký hostile. Odkud střílí? Jašišimare. Dobře. I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well. Jo. Musíme se rychle dostat k Frankovi. Hele, ale tam je nějaký double Frank, ne? Tam jsou dva Frankové. Jenom jeden. Ježiš. Well, I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself. At this point, I'm guessing you think Silas Graves is a worse murderer than Jim Reed ever was. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Is that what it was? Epický moment. Já si to myslel, šutry. Vypadaly hrozně. Hrozně. Někdo má, každý má něco, že jo? Někdo má barely, někdo má šutry. If you don't what I mean. Můžu to, nemůžu to rozhodnout. Jo. Tady? Můžu? Můžu. Super. Tady? Já mám pocit, že tady někdo bude schovaný. Jašišme.
Tak to bylo těsný, ale tohleto. Tohleto to bylo teda fakt těsný. Tak to nepůjde takhle lehce. Teď to tam říkal Dynamite, mě to teďko napadlo. It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession. Dynamite? On your person? A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. Takhle, teď. Máme kolik? Takhle. Teď. Jo. Jo, super. Tak, teď mu tam všechno takhle naházíme. Ježišmarja. To je nějaký shotgunner. Tyjo, ale tyhle si jsou docela jako... Ne! Dobře, tak jiná taktika. Taktika číslo... Kolik? Z minulýho dílu, co? Kdo se koukal? Na, taktiky. Tak, teďko musíme sundat. Tak, nula. Jsme ho sundali? Jo? Jo, tak to bylo lehký. To jsem si nemyslel, že to bude těžší trošku. With Frank James still in it? Yes, sir. But Frank James is still alive, living in Missouri, showing folks around the family farm for 25 cents a tour. I didn't say he died in the fall, now did I? Jo, takže on nezemřel. Aha. I'm done with this damnable outlaw life. Kill me, don't kill me, do what you will. At this point, I just don't give a shit. I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. Budeme se moc tady rozhodnout? Have at him. I never did like that bastard. I am done here. We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill. No tak super, tak se ještě skámčíme, ne? Takže ho nebudu muset zabít. Jestli mě podvedeš. Tak ochutnáš tyhle ty dvě brokovnice. Myslím to vážně. Tak, munice, můžeme. Máme tady tohle, nechci. Vezmeme si tohleto. A můžeme skvěle dál. Tak, ještě, že tady nemáme žádný ukazatel. Ale to střílí mnohem rychleji. Jo, ale asi ne tak daleko. Jo, střílí to daleko. Tak to je divný. Jo, ona je to ta upilovaná, že jo. To mi mohlo dojít. Jsem to ale mrcas. Tak. Tak, teď si to zasloužil. Teď to musí posolit prostě. Já ale nabíjí to pěkně. Takhle. Zatím. Kudy? Son of a bitch! Vidíte to, co vidím já? Dýně! Nesmrtelná dýně, výborně. Už jsou smrtelný. Silver, to prčic, už tady jsou nějaký trotulé.
čím, ne, ne, obrázka sekundu, náhodný cápek se tady objevil. Hele, pocit, že honorable death. Schválně, jo? 69%, tak teď už začne vytahovat svůj pistoli, kasit svůj Colt. Moc to nedokážu vykalkulovat. Ale přiznávám se, že jsem z matiky měl dvojku. Což není špatný. A ne, neřeknu, ve který jsem třídě. Takže. Teď mu střelím na headku. Nebo na penis. Yes. Teď jsem si to říkal. No ale zase success, to není možné, jak nám to takhle krásně vychází. Já mám dojem, že už nám zbývá dokonce, no vidíte, honorable killed. Já myslím, že nám dokonce celého tohohle z toho let's playe na Call of Juarez Gunslinger zbývá jenom, už jenom jeden díl? Je to tak? No každopádně já vám děkuji za shlednutí, pokud se vám líbíte. Dejte palec nahoru, případně mě odběr a nezapomeňte toto video ohodnotit v sekci komentářů. No a já s vámi loučím a uslyšíme se u příštího videa, takže čus!